Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Janek Rubeš a Honza Mikulka. Pánové, Janek Rubeš a Honza Mikulka si říkají kluci z Prahy teďko, že jo? Ano, ano. Ano, ale já jsem vás pozoroval už, teda nevím, jestli už tenkrát jste to dělali spolu, ty taxikáře a podobně. Ano. No a tak pánové se soustředili na takový nešvary pražský, taxikáře a různý. To vlastně nedělali spolu, to byla první otázka, já jsem dělal blbě. Co? Že vy jste se mě něco zeptal, já jsem odpověděl špatně. Jako já jsem to dělal s někým jiným, ty taxikáře. Tak se to teď neměl tak opravovat. Nezlobte se, omlouvám se. Mě zaujala ten sorbet. Jo. Chtěl byste sorbet? Zase jsem odpověděl špatně. Pardon. No, ale dělali teda, nebo pan Rubeš s někým, s jiným kolegou a teďko zase tady s panem Mikulkou, dělal takový na YouTube pořad, kde bylo vidět, jak šmeliny dělají taxikáři, jak leckdo, ale teď děláte vlastně jak tyhle ty šmeliny, tak i pozitivní provádění Prahou, anebo vůbec Českem, že jo, koukal jsem, že děláte rozdíl mezi Prahou a Brnem a tak dále. Ano. Ono ale... to méně stresující než ty taxikáři, ono se to nezdá. Na to já chápu. Ale je. No a i pro lidi chtějí taky to pozitivní, myslím si, že to asi i vidíte na tom, že to lidi zajímá, ne? I to pozitivní. Ano. Ale a já sám jsem ten, co některé tyhle pořady má rád, nebo ty videa na YouTube má rád a i ty zahraniční, protože když ten člověk má dar jako vy, že to tak dobře umí, tak je to ohromně zajímavý se na to dívat. A je to takový méně formální, než to mají ty televize nebo ty velké společnosti, které točí cestopisy a tak dále. Tak mě na tom baví někdy, že to je takový neformální. A to je strašně milý a děkujeme. No, to jsme nečekali, děkujeme. Máme tady ukázku takovou, tu si pustíme, vašich úplných začátků. To myslím, že vás bude bavit taky, to jste asi dlouho neviděli. Jej, doma, to asi není třeba. Že? Tak to jste vy v roce 1994, že jo? No to musí být. Jo, to je Honzík. Tady. Jsem se lajk, že to objevíte. Honzík, Mikulka, no tak to před naším letopočtem otazník. No ale tak ono to je správný, to je... To je před naším letopočtem. Ale jak jste k tomu přišli, že jo? K tomu, že jsme zpívali... Ne, že jste dělali ten YouTube vůbec? Jo, takhle, protože najednou byla ta možnost a do televize nás nechtěli, protože si všimli, se na nás podívejte, se všimli, jak vypadáme. A ono prorazit s tím ksichtem je fakt těžký, což vy jistě víte. A... S tímhle ksichtem to vůbec nejde. To jsem se vás nechtěl dotknout. Ne, já jsem otrlej v tom. Nicméně to vaše bylo záslužné, co jste dělal s těma taxikářima. To, že jsem zpíval činasky, že to bylo záslužné. Ne, ale ve své době to bylo jaksi něco, co nebylo tak obvyklý a objevilo to vlastně z toho, pak to brali ty normální tištěný média, si pamatuju, a byla z toho taková aféra. A do dneška děláte taky ještě tyhle ty kontrolní videa, bych to nazval, nebo už děláte jenom tyhle ty pozitivní? Někdy jo, ale je rozhodně, jak říkal Honza, převládají ty. Příjemnější je prostě ukazovat, kde je Petřínská rozhledna, aby to bylo správně a ne špatně, aby lidi našli a... No a vy děláte občas to, že někde jsem koukal, ochutnáváte pivo nebo... No jasně, ochutnáváme pivo, ukazujeme pražskou pivní zoo, ukazujeme, kde si dát dobrý kafe, kde na Staromáku mají dobrý jídlo, jste se tak pousmál nad pražskou pivní zoo. Ne, ale pražská pivní zoo, ne, ale že vy to děláte... Od tygra přes slona k Hrochovi. No to tak nazýváte vy, ale to je hezký, ale... No to se tak jmenují ty hospody. Já vím, že se tak jmenujou. Já jsem se narodil v Praze. Já právě, vy jste kluk z Prahy. Já jsem taky kluk z Prahy. Ten originální, my to víme. Ne, ale... Tohle to je zajímavý v tom, že vy teda si dáte pivo, no a koukal jsem, že se vás všichni ptají, jestli to je product placement nebo barter, ale já nevím co, ale ne, u vás je to vyloženě subjektivně, jestli vám chutná nebo ne? Ano, proto ten pořad se v angličtině jmenuje Honest, neboli upřímný, a my se snažíme ukazovat ty místa, které máme opravdu rádi. A vy to děláte v češtině i v angličtině? Ano. A ve obou verzích? Ano, začali jsme s anglickou. Honzík to kdysi vymyslel Honest Guide, upřímný průvodce. A tam jsme vysvětlovali turistům, proč má pivo pěnu, že knedlík se nejí rukou. Jo. No, že jako smažák není dobrý si dát s knedlíkem. Jo, to je dobrý. I úplně základy, což pro českýho diváka může působit jako blbost, směšný, ale pro toho zahraničního to... Když jsi s ním nikdy nesetkal, tak teď jsme třeba viděli, jaký smažený sýr rukama v restauraci, tak to byl taky takový zážitek. Jak to, no, smažený sýr, to je vůbec pojem, že? A tady měl ty dvě slečny, co dělají celý ten Instagram jenom o smaženém sejru. To třeba Francouzi vůbec nechápou, co děláme sejru. Jako ne, a ze smaženého sejra... Pro vůbec na naše kuchyně jako ty lidi není... Já myslím, že smažený sýr dostane státní vyznamenání jednou. No, objevili jste nějaký specifika toho vašeho, v rámci toho vašeho studia, toho prostředí Prahy nebo těch měst, něco, co je specifický, co lidi málo vědí, a vy z toho máte zábavu, nebo je tam něco? V Praze? No, třeba v Praze. Třeba Orloj je super věc, která je taková studnice zábavy a většina lidí absolutně neví, jak ho číst, nebo kolik je hodin, včetně jako Pražáků. Nebo třeba, proč tam čekají? Proč tam čekají? Dneska jsme točili anketu právě s turistama, ptali jsme se, co to, jako, kde jsou. Kde jsou? Tak to je záludná otázka číslo 1. Nevěděli. Nevěděli? Pak je otázka... Počkejte, to jste svěděli cizích turistů. Ano, jsme se turistů, oni jako věděli, že jsou v České republice. Češi to věděli, to zase jako... Češi, jo. Ty to dali. Ale tyhle cizí... To není pravda, ten týpek na tom trhu, stál na havelském tržišti a říká, jak se jmenuje tenhle trh? On říká, koňský trh. No ne, ale tyhle cizinci věděli. Vědějí, že jsou v Praze. Oni je tam dovedli a teď tam čekají. Teď oni vidí ten dav, ten hrazen těch turistů a vlastně si říkají, tak oni na něco čekají, to asi bude dobrý. To bude dobrý, tak se tam postaví taky. Ano. A čekají a teď se objeví panáčci. Přesně, to je absolutní zklamání. Kvůli... Ale já to měl jako dítě taky. Jsem objevil já tohle. Já čekal zjevení, protože... Ty hodiny a všechno a nahoda. A teď vy jste kvůli tomu třeba jenom jako přešel přes řeku. Oni kvůli tomu třeba přiletěli z Koreji. Stáváte 12 hodin v letadle a teď opravdu, teď se to stane a ono se nic nestane. To máte pravdu. No. Ráno brzo vstávají, dneska máme ten Orloj a tak. To je teď sám. A to ještě je taková jako perlička, že třeba půlka z těch turistů stojí v úhlu, že ty apoštoly ani nevidějí. Takže oni asi říkají, asi to bylo dobrý. Konec. Ne, nikdy si přečtete na Google Maps jako recenze a dejte si to srovnat od nejhorších. To je super. Spousta turistů by chtělo žalovat tuhle zemi. Jako. Ježíš, to díky za tip, já tady přečtu někdy. Máme na to skvělý díl, ale je to přesně jako... máte na to díl. Máme nejhorší recenze nejlépe hodnocených míst v Praze. Je tam právě Orloj, Pražský hrad a Karlův most. A jsou tam skvělé věci, typu neviděli jsme toho Karla a tak. Na to vletím hned. Já miluju některý ty komentáře. Vy jste měl odebírat náš pořad. No, zvážím to. Zatím je to zdarma. Ne, to já to zvážím. Jo, vy jste dělali tu zajímavou věc s tím tančícím domem, že jo? To jsme dělali. To jste viděl? To jsem dělal. Ukažte nám to. Oni mě furt stahují tu televizi, dejte to nahoru. Já jsem celou dobu myslel, že máte klíče od auta tady. Ne, to já tady ovládám tohle. Víte, kdo to dělal? To je ten, co dělá ty 3D tiskárny. Tohle, Průša. To mi udělal Průša. To je jediný na světě, co dělal Průša jako pro moderátory. A tohle tančící dům a lidi se takhle fotí, to vy jste jim poradili, že jo? Ne. My jsme to neudělali, to vymysleli turisti, že nakopávají tančící dům jako velký for a kvůli tomu, že se u toho všichni takhle fotí, protože principem Instagramu je, že chci vypadat jako všichni ostatní. Ano. Tak se začali všichni fotit. Proto my tam nejsme, Staťáno. A v důsledku toho vyšlapali trávník na Jiráskově náměstí, čemuž já říkám... to vydupali, to je takzvaně instagramový místo. Tam kdysi byla tráva, aby bylo jasno. To je vidět, ze satelitu tam byla tráva a tohle my jsme tam zasadili trávu. A tohle jste zasadili kdy tu trávu? Když byl covid a nebylo co dělat, tak jsme vzali, jsme zorali tam a... To jste ale hvězdy. Ne, to jste výborný. To jste dobrý. To jste dobrý. Jenom aby bylo jasno, ty turisti se vrátili po covidu a ta tráva už tam zase není, jo? Tak nic, no. To je přesně tak. Ne, a zase to tak vypadá, jo. No tyhle ty instagramové místa, no tak o tom jsem četl, tam jsou z toho zoufalí a někdy už dělají zábradlí, aby jim tam nelezli a oni se fotějí hned vedle, ale... Takže oni postupně vydupou celý ten kus, no. Je to tak. Moc se s tím tady nepracuje, to znamená, ono i celá ta křižovatka u toho tančícího domu je dost hnusná a to město vlastně pořád, nebo my tak si všichni myslíme, že ty turisti hlavně chtějí vidět Orloj a Pražský hrad, ale oni už si hledají ty jiný místa, jenom ty místa k tomu nejsou uspůsobený. Takže tady by stačilo třeba udělat cestičku tam. Jo, aby měli kudy. Aby měli kudy. No tak to je pravda, že to je les, kde je udělaný chodník, ale pak vede pěšina jinudy, protože lidi najdou jinou cestu, většinou kratší nebo tak. Tak někdy se to řešilo tak, že se teda ta pěšina pak udělala tam, ano, aby jak si to nevydupávali. No ale vy, když točíte tolik videí, tolik let, tak vy musíte to město znát nazpamět, třeba tu Prahu. Vůbec. Vůbec? Ne. Stále nás něco překvapuje. Stále jo, poznáváme, překvapuje. A poslední hit teďko? Kavárna v Umprumu, a to nevím, jestli můžeme říct do televize. To můžeme říct. Co? Mikulanský, úplně super kavárna, schovaná nová budova Umprum a tam musíte se zapsat do knihy jako host a je to krásné místo. To muzeum Umprum? Ne. A neví, dobrý. V budově Umprum? Muzeum Umprum. Ne, v budově Umprum. No, ale ona je nová ještě, teď právě. Dobře, kde je ta kavárna? Vyklop to. V budově Umprum? No, ale v nové budově. Jo, v nové budově Umpru. Aha. Ale já jsem koukal, že... Teď nás všichni Umprumáci, ale vykostějí zaživa, kamaráde. No, ono jich naštěstí moc není tak. No. Nevykostěj vás, ne. Ale já jsem koukal, že jste měli taky takový ty reportáže o tom, jak lidi kupují dálniční známky a takovýhle. To taky to zas patří mezi ty šidírny, jo? To je problém, kdy... Když si kupujete zahraniční známku, ať už my Češi do zahraničí nebo cizinci, co přijíždějí sem, tak můžou naletět na službu, která ji prodává dráž, než ji oficiálně prodává stát. Asi jako kdyby někdo stál u metra u vstupu a prodával by jízdenky, tvrdil by, že je oficiální prodejce, ale stále by dvojnásobek. Tak je mi to moc milý, to, co děláte, a myslím, že jenom mě, nejenom mě. A držím vám palce, aby vám to takhle fungovalo i dál. Kluci z Prahy, Janek Rubeš a Honza Mikulka. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte si krásně.